Vážení milí pacienti, dneska Asklepion slaví to, že jste nám dali důvěru a absolvovali jste právě 2 miliony výkonů v Asklepionu. To je neskutečné číslo. My vám za vaši důvěru moc děkujeme. Budeme se snažit inovovat, budeme se snažit přinášet nové věci a být k vám milí a hodní, abyste se u nás cítili dobře. Určitě těch dalších 2 miliony výkonů přijde dřív, ale pro nás je důležitý každý jeden z těch 2 milionů, tak to jsem vám chtěl říct, abyste věděli.